A jak víte u tohohle videa, dneska si tady uděláme fresh pití. Jdeme na to, řeknu vám, co na to budete potřebovat. Budete potřebovat skleničku nebo termosku, šťávu, citron, pomeranč nebo mátu a led a vodu. Tak jdeme na to. Takže do skleničky si nalejete šťávu, ale je jedno, jak to chcete sladký, já si tam dám třeba takhle. A potom si tam nalejete vodu, takže já si tam jdu nalejt. Ochutnáte, tak mi to přijde třeba mega málo sladký, takže si tam ještě můžete trošku přidat šťávu. A teďka tam hodíte kousky pomeranče, citronu nebo máty. Záleží, co si vyberete. Já už jsem si před videem nakrájela kousky citronu, takže se to tam hodíte. Vypadá to takhle. A teď si tam dáte ještě led. Dáte si tam třeba 2 nebo 1 kousek ledu. Já si dávám 2 a je to hotový. Teď třeba jenom 5 minut počkáte a máte to. Já jako teda nečekám, protože bych to nevydržela. Ale je to mega dobrý, úplně tam cítíte ten citron a mě to mega chutná. Můžete si dát klidně jenom vodu s citronem a s ledem, ale já si to dávám s šťávou. Vypadá to teda takhle, já vám to ještě ukážu zblízka. Takhle to vypadá zblízka, vevnitř. Mně se to teda moc nelíbí, ale takový moc lákavý to není, ale je to mega dobrý, takže doporučuji si to podle tohoto videa udělat. Je to teda mega chutná. Tak ahoj, u dalšího videa.